Čau lidi, tady váš Jarda jim, kámo. Jdu ze školy, právě je večer, protože jsme měli takovou jako diskotéku, něco jako... Chtěl jsem dát informační video, protože nevím, kdy jindy bych ho dal, než tady, kdy jdu v temný noci a může mě zbýt 400 cikánů a... Anyway, teď je vidět naprostý hovno. Tam natočím tady takhle to, že tu furt jsem s vámi. Že vás neopustím, jo. Teď chodím po trávě, doufám, že nešlapnu hovno. Anyway, videa nevychází tak, jak bych si přál, protože jsem až moc velký jedlík a zapomínám si týdlo točit. I když jako občas navařím fakt jako bangry, kámo. A nebo sousedi mi dají fakt nějakou chálec, ty vole, tak jako víš co, skoro nic, kámo. Zapomínám to točit a tady teď mluvím. Prostě, anyway, kámo, zablokoval si mě Vlastajim. Nevím, možná ho srali označení od vás, že kámo se všude označovali v komentářích. To se nedělá Vlasto, vole. Ten pán mě opravdu naštval. Myslel jsem, že budeme spolu jakože za dobře, ale nakonec ne. Takže mě to velmi zklamalo. Udělám tady ten delší vlog, kámo, nevím, jestli ho budete sledovat. Anyway, já vám ještě řeknu vtip, jo, abyste se nenudili při vlogu, kámo. Nebo spíš takový příběh, kámo, o jednom nekrofilovi, kámo. No prostě, byl jeden nekrofil a tomu se po 3 týdnech rozpadl vztah. Jako chápeš, ne? Jako... Anyway, kámo. Dneska mám fakt dobrý vlasy, takže to je dobrý. Poprvé mě můžete vidět na videích takhle jako real, že mluvím prostě takhle z patra a kámo, nemluvím, vole, jako starý retardovaný člověk do hajzlu a je to takový zajímavý, no, uvidím, vole, jestli se to dá vydat, protože no prostě nevím, kámo, co furt melu, kámo, poběhnu. Teďko po poběhnu, otočím kameru jako vždycky, kámo. Jdu, kámo, plnou dírou, vole, úplný hajzl. Já jsem se mohl narodit, kámo, kdekoliv v metropoli, ale já jsem se narodil, kámo, doslova ve vesnici, kde je 4000 obyvatel, kámo. Takže je to vlastně už město. No, prostě úplně zbytečný vlog tohle. Stejně jako téměř každý moje video. Anyway, jestli jste se sem až dostali, kámo, tak děkuji moc Honzovi i druhýmu Honzovi, a.k.a. Ogimu a Stejovi 12, že kámo, že mě komentovali videa, že se jim líbily, kámo. A anyway, teďko říkám to moc. Mám na sobě Honzovo merch Ogiho, protože se mi ten merch moc líbil a jsem autistický přes autíčka. Plus ještě jsme poslouchali, kámo, od Honzy, od T12, od toho druhého Honzy, kámo. Prostě Miku písničku, píseň Miku, kterou vydal, kámo. Za mě je to velice taková jako hezká píseň, dal si s ní určitě práci, ale podle mě to na posrara Adama Sandála, na ty jeho předchozí to podle mě nemá, není to zas tak dobrý, já jsem si prostě posrar a Adam Sandál a různý podobný songy, ty jsou fakt hezký, jako jo, ty se Honzovi fakt povedly, jsou takový chytlavější. Miku je určitě hezky natočená, hezky zrežírovaná, hezky všechno, kámo. Mluvím to jako absolutní retard, ale na to jste si všimli, to už jste si asi všimli, jestli mě sledujete, či co. No, chtěl jsem ještě říct, že teď jdu domů, kámo. Pokud tady bude téměř 1 miliarda lajků na reelu, tak líknu svou adresu, kámo. No joke, no cap, for, kámo. Přísám, si nějaký sledující, kámo, koupí nějakých 100 lajků z Indie, tak se fakt poseru. To bych nedokázal. Kámo, já mám pocit, že za mnou někdo je, kámo, koukejte, kámo. Tady prostě za mnou kdekoliv může být, ani přede mnou prostě nikdo není. Ani kam vedle mě, to je prostě jenom hustá mlha, tlustá, víš co. A začínám se tu trošku bát, kámo. Aby na mě nevyskočil nějaký Vlasta, kámo, ze křoví, ty vole. Že by mě chtěl pozvat na knedlík, ty, to bych se posral asi. To bych asi fakt nedal. No, moc melu, kámo. Až dojdu, kámo, tak ukončím vlog, kámo.
A nebo ne, já ho asi dám na YouTube, já fakt nevím, ty vole. No to bude lepší. Instagram bude takový to místo pro hovínka. Ne, tyhle ty seriózně dlouhý věci, kámo. Takže, jak říkám, pokud tu bude 1 miliarda lajků, kámo, líknu svoji adresu. Ano, 1 miliarda. A mín tím, jakože 1 a 12 nul zatím. Chápeš, jakože 3 nuly jsou 1000, 6 milion, 9 miliarda, jo počkej, no tak 9 0, 1 miliarda lajků, jo, souhlasím s tím, kámo, ne 9 bilion, 1 miliarda, to mi bude stačit, já přeběhnu přes přechod. To je dobrý, kámo, ale rozvázala se mi bota. Koukejte na to, to je úplně v hajzlu. Houpe se mi to jak kámo péro, kámo, po ránu, víš co. Je to pěkně v hajzlu. Já jsem se teď kvalitně pouliční lampu, na kterou nevidím, protože je tu mlha do hajzlu. Nevidím na krok před sebe, slyším ale psy, takže to je dobrý, kámo. V tuhle chvíli máme 20:14, takže jo, kámo. Kámo, tohle video prostě vypadá, jak kdyby ho někdo točil na dark web, víš co, ty tu ani třeba nejsem vidět, kámo. Anyway, děkuji ti, mému věrnému kamarádovi Tomášovi, za půjčení kroužku do nosu. Byl umělý, ale myslím si, že jsem v něm nebyl tak špatný, že to nevypadalo tak hrozně. Kdybyste si přáli, tak bych to třeba líknul, víš co, jak vypadám, kámo, s kroužkem v držce, víš co. Ne, zas tak, vole, převratně to nevypadá, kámo. Už tady chodím, mluvím 7 minut, vole. A furt žádnej cikán po mně nešel, kámo. To je extrém. No, hele, už jsem skoro tady, takže čau, no. Ještě bych chtěl říct, že, kámo, prostě děkuji vám za podporu. Nečekal jsem, že Koprovka se bude blížit k 50 000 zhlédnutí. To je extrém, to je mazec mazanec, ty vole. No nic, tak čau lidi.